Nuže, když napětí dostoupilo vrcholu, když jsem byl vyčerpán, už divné mrtev, ale ještě pořád se držel, vzal mne ten dobrák Gering za ruku. Přátelsky si mne odvedl stranou a jakoby měkce mi domlouval, jeli opravdu třeba a nutno, aby celá ta krásná historická Praha byla v několika hodinách srovnána se zemí, aby do povětří vyletělo to všechno, a to jen proto, že nechcete nebo nemůžete pochopit Fírera, který si přeje, aby tisíce mladých českých lidí nestratilo svůj život v marném odporu zbytečně. Těmito slovy osvětloval doktor Emil Hácha spisovateli Karlu Horkému jeden z nejdůležitějších momentů osudné berlínské noci ze 14. na 15. březen 1939, po níž přestalo existovat zmrzačené Česko-Slovensko. Známé z dějin také jako tzv. druhá republika. Prezident Horkého přijal 25. dubna 1939 u příležitosti spisovatelových šedesátin a v soukromém rozhovoru mi mimo jiné odpovídal na dotaz, zda měla být Praha skutečně srovnána se zemí, kdyby před pěti týdny v říšském kancelářství nepodepsal Hitlerem předložené prohlášení. Bezprostředně po návštěvě na Pražském hradě učinil Horký o této debatě písemný záznam, který na sklonku roku 1946 poskytl advokátu Kamilu Resslerovi, k využití v poválečném procesu s protektorátní vládou. A ten člověk, který mi tohle říkal, pokračuje horkého interpretace háchových slov z dubna 1939, držel mne stále za paži a usmíval se. To Indie Luft říkal tak mazlivě a díval se mi přitom do očí jako nějaká ženská. To však není to hlavní. Teď vám něco řeknu. Jak se tak na nedíval, zrovna v tom okamžiku jsem poznal, že to není řeč do větru, Poznal jsem, že se mnou mluví ďábel, který je schopen svou hrozbu splnit. Mně něco řeklo, on to udělá. Snad sám Hitler by to byl neudělal, ale Gering by ho byl přemluvil už jenom proto, aby svět viděl první ukázku jeho Luftwaffe. Do konce svého života se Hácha zřejmě nedověděl, že Gering tehdy tuto hrozbu nemohl splnit. Protože sedmá vzdušně výsadková divize uvízla ve sněhu na letecké základně Schönwalde. Neproveditelnost akce přiznal později v jednom z monologů ve Vlčím doupěti v lednu 1942 i samotný Hitler. Tenkrát v březnu 1939 jsem jim vyhrožoval. Jestliže celá věc nebude vyřízena do 6 hodin, zaútočí německá letadla na Prahu. Byl bych se příšerně blamoval, protože v tu dobu byla tak hustá mlha, že žádné letadlo nemohlo vzlétnout. Tento drobný historický detail však nic nemění na konstatování, že Emil Hácha byl na nezadržitelném chodu událostí z největší pravděpodobností nic nezměnil. I kdyby se v oné osudové březnové noci této hrozbě nepodřídil. Otázka o obsazení českých zemí mu totiž byla předložena jako nezměnitelná skutečnost. Hitler před něho v kritickém okamžiku postavil dvě možnosti. Naprosto nerovný boj nebo totální kapitulaci – Háchovi bylo pouze dáno na vybranou, zdali má přitom dojít k krveprolití či nikoliv. Teprve po Geringově brutální výhrušce Hácha podepsal. Udělal jsem to sám za sebe, vysvětloval Horkému. A v sásce byla jen má vlastní čest, protože, jak vám známo, ani náš parlament, ani náš národ neměl s tím, co činití. V tom bylo mé berlínské vítězství. Čím jsem v té strašné noci platil a ještě snad jednou budu platit, to je, Laskavě mi promiňte, čistě má věc. O osudu Pomnichovského Česko-Slovenska se rozhodovalo především v Berlíně. V polovině prosince 1938 vydal Hitler tajnou směrnici k likvidaci okleštěného zbytku státu a sformuloval i podobu a způsob jejího provedení. V perfektní zkratce popisoval pravděpodobný scénář invaze ve svém denníku krátce poté baron von Weizsäcker. Uměle vyvolané hašteření odřízne Slovensko od pražské vlády. Německo poradí Maďarsku, aby znovu nastolilo pořádek na podkarpatské Rusy. Slovenská vláda požádá Hitlera, aby zaručil slovenské hranice. Němci v Čechách požádají o ochranu. Praha dostane ultimátum, aby podepsala smlouvu s Říší, což nesplní a Wehrmacht obsadí Čechy a Moravu. Gebelsova propagandistická mašinérie obviní Čechy a bude zdůrazňovat přeměřenost německých kroků za použití ilustrativních případů z minulosti. První krok tohoto scénáře se začal naplňovat 16. února 1939, kdy jeden z nejhodlivějších nositelů separatistických tendencí Vojtěch Tuka jednal v Berlíně s Hitlerem a oznámil mu, že vkládá osud svého národa do rukou vůdce, od něhož očekává úplné osvobození. Hitler potom několikrát veřejně naznačil, že Slovensko by mělo vyhlásit svou nezávislost na Praze. Koncem února jednali s Geringem dva členové slovenské vlády, Ferdinand Džurčanský a Mikuláš Pružinský. Byla jim slíbena hospodářská pomoc, ale jen když se Slovensko odtrhne. Gering je přivítal slovy. Tak jak to bude? Kdy vyhlásíte svou samostatnost, abychom vás nemuseli předat Maďarům? V příštích dnech a týdnech se pak o Slovensko rozpoutal diplomatický zápas a právě slovensko-maďarských rozporů a obav z připojení horní země k Maďarsku bylo při něm hojně využíváno. V kritické situaci ohrožení státu se Beranova vláda odhodlala zakročit na Slovensku mocí a vojenskou silou. V noci z 9. na 10. března 1939 převzala moc armáda a bylo vyhlášeno stané právo. Hácha zbavil členy slovenské autonomní vlády pravomocí a sesadil Josefa Tisa, který ještě v té době nebyl pro samostatný slovenský stát. Někteří luďáčtí představitelé byli zatčeni. Durčanský utekl z Bratislavy a nabádal z vídeňského rozhlasu Hlinkovi gardy, aby přebírali moc. Novým předsedou slovenské vlády byl jmenován Karol Sidor, zatímco Tiso se ukryl na své faře v Bánovcích. Této situaci získalo spravodajské oddělení hlavního štábu Československé armády ověřenou informaci o incidentech, které nacisté připravovali na 12. a 13. březen v některých českých městech a také o úmyslu Německa odtrhnout Slovensko a obsadit 15. března zbytek Čech a Moravy. Zatímco ministerský předseda Rudolf Beran ani minister zahraničí František Chvalkovský těmto zprávám nepřikládali důvěryhodnost, nacistická tajná služba i diplomacie pracovali na plné obrátky. Hitler poslal do Bratislavy státního tajemníka Keplera, aby jednal se Sidorem. Když u nerozhodného předsedy neuspěl, obrátil se 12. března večer na Tysa, který v té době nezastával žádnou vládní funkci a nebyl tedy vázán slibem hlavě stále ještě existujícího Česko-Slovenského státu. Kepler předal Tysovi dopis s Hitlerovým pozváním na jednání do Berlína. Druhý den odpoledne s vědomím Sidorovy vlády už společně s Durčanským odletěli z Vídně do hlavního města Říše. Tam sesazeného slovenského premiéra přijal okolo sedmé hodiny večerní samotný vůdce. Bez okolků mu vyhrožoval nebezpečím maďarské anexe a požadoval okamžité vyhlášení slovenského státu. Nejpozději do 12 hodin příštího dne. Svou roli v tvrdém nátlaku na tisa se hrál svým divadelním vystoupením ministr zahraničí Ribbentrop, který v průběhu jednání přispěchal s depeší o údajně již zahájených pohybech maďarských vojsk. Současně Hitler nařídil Wehrmachtu, aby se na 6. hodinu raní 15. března připravil k invazi do Česko-Slovenska. Tyso hned zavolal do Bratislavy Sidora, aby zařídil svolání slovenského sněmu na příští den dopoledne. O to též žádal telefonicky i do Prahy prezidenta Háchu. Ten mu po poradě s Beranem vyhověl. Několik minut popolední 14. března 1939 pak schválili poslanci všemi hlasy odtržení od Česko-Slovenska a vyhlášení samostatného Slovenska. Již od začátku března se v pražských vládních kuloárech přetřásala otázka, zda by neměl prezident Hácha nebo premiér Beran odjet do Berlína a tam se přímo od Hitlera dovědět, co vlastně Německo s Československem zamýšlí. Když na odpoledním zasedání Česko-Slovenské vlády 13. března informoval ministr vnitra o nečekané Tysově cestě k Hitlerovi, Padlo tam i rozhodnutí, aby do Berlína ihned hned odjeli Hácha a Chvalkovský. Prezident nejdříve chtěl, aby s německým kancléřem jednal Masný nebo Chvalkovský, ale nakonec souhlasil. Když je to v zájmu národa, pojedu. Vyslanec Vojtěch Mastný ovšem v Berlíně marně žádal o přijetí. Obdobně tomu bylo v Praze, kdy zase Šážda Afé německého vyslanectví v Praze Andor Henke, dostal od von Ribentropa pokyn, aby nebyl k dosažení. Teprve krátce po 14. března, když už v Berlíně věděli o výsledku jednání slovenského sněmu, nechal Hitler vzkázat, že háchu přijme. Dokonce, že pro něj pošle i zvláštní letadlo. V tu chvíli už měl od Keitla hlášení, že německá armáda je připravena na českých hranicích. Háchu věk i velice špatné počasí však cestu letadlem vyloučili. Byl proto připraven zvláštní vlak, který ve čtyři odpoledne vyrazil k Berlínu. Prezidenta doprovázeli jen Chvalkovský, pracovní kanceláře prezidenta Kliment a háchova dcera Milada. O šest hodin později je na Anhaltském nádraží očekával šéf Hitlerovy kanceláře Otto Meissner spolu s vyslancem Masným. Od něhož se prezident dověděl, že německé jednotky již u Ostravy překročily české hranice. V Berlíně byl hácha přijat se všemi vojenskými podstami a ubytován v hotelu Adlon. Na pokoji ležela kytice žlutých růží a velký karton bonbónů, prý pozornost pro dceru. Hitler českého prezidenta nepřijal hned, ačkoliv podle odpoledního vzkazu Henkeho Chvalkovskému měl hácha pospíchat. Po večeři nejdříve první muž třetí říše schlédl nový film s názvem jako Ušitým pro danou situaci. Beznadějný případ. Vůdce je všechny nechal čekat až do půlnoci, čteme v deníku ministra propagandy Gebelse. Pomalu a jistě je vyčerpal. Přesně to udělali s námi ve Versailles. Vyzkoušené metody politické taktiky. Kolem půlnoci navštívil háchu Ribbentrop a změnil se mimo jiné o obtížné situaci malého národa, vklíněného do sfér národa velkého. Teprve za další hodinu bylo doručeno sdělení, že hosté jsou vůdcem očekávání. Hácha odcházel z Adlonu s představou, že v příštích hodinách bude s Hitlerem řešit především otázku Slovenska. Ba domníval se, že české země také získají jakousi obdobnou relativní samostatnost. Brzy měl zjistit, jak velká to byla iluze. Před vstupem do říjského kancelářství čekali na Háchu další falešné vnější formality: rota osobní Hitlerovy stráže, kapela hrající slavnostní pochod a již druhá přehlídka nastoupené jednotky. Uvnitř Hitlerovy pracovny však již nastala tvrdá politická realita. Kromě vůdce byly jednání přítomně ještě Göring, Ribbentrop, Keitel, Meissner a dále zapisovatel, kterým byl legační rada Hevel, a ještě také tlumočník Paul Schmidt podle Háchova osobního záznamu, učiněného 20. března 1939 a uloženého v trezoru po celou dobu války, zahájil jednání prohlášením, že si váží osobního setkání s nejmocnějším státníkem doby. Krátce se představil a přiblížil okolnosti, za nichž přijal funkci hlavy státu. Potom přešel k slovenské otázce, neboť právě tu považoval za příčinu své cesty do Berlína. V další části ve svém asi půlhodinovém expoze mimo jiné řekl, jsme si vědomi, že osud českého národa je položen do rukou říjského kancléře. Hledím na to však s plnou důvěrou, poněvadž je mě známo hluboké porozumění říjského kancléře pro národnost, v němž vidím záruku, že odpovídá smýšlení říjského kancléře, aby český národ žil a úplně se vyžil. Na to Hitler odpověděl, že jeho úmyslem v skutku je, aby český národ nerušeně žil, ale v zápěti šokoval háchu s prohlášením, že dnešního dne o šesté hodině raní překročí říšské vojsko hranice a narazili na odpor, že jej bezohledně zlomí. Dodal k tomu, že i mne to bude stát i velké oběti na životech, ale výsledek nemůže být pochybný. Potvrdil také, co už Hácha věděl od masného. Německá armáda již dnes vyrazila a v jedných kasárnách, kde narazila na odpor, nemilosrdně ji zlomila. Jiná kasárna se vzdala po rozvinutí těžkého dělostřelectva. O tři roky později v květnu 1942 Hitler vzpomínal. Čím více hácha žvanil o tom, jak jsou Češi pracovití a svědomití, tím více měl pocit, že sedím na rozžhavených uhlíkách. Vždyť jsem věděl, že rozkaz k invazi byl již vydán. Pokud se hácha laskavě podepíše na vytečkovanou čáru, pak nedojde k žádnému krve prolití. Skoro se to stydím říci, řekl podle Hevelova zápisu Hitler oběma skoprnělým politikům. Že na každý český prapor připadá jedna německá divize. Vojenská akce není malá, byla plánována ve vší velkorysosti. Radil bych nyní, abyste se vzdálili a projednali, co je třeba učinit. Hácha namítl, že při krátké době několika hodin nemá možnost, aby jako vrchní velitel brané moci zabránil obraným skutkům. K tomu říjský kancléř prohlásil, že dává Háchovi k dispozici telefonní zařízení říjské kanceláře. Svědectví o dalších okamžicích dramatu podal ve svých pamětech Hitlerův tlumočník Schmidt. Měl od Ribbentropa za úkol, aby zajistil telefonní spojení s Prahou. Když se mu to zdařilo, spěchal do vedlejší místnosti, kde spolu podle Schmidta pokojně právě mluvil Hácha s Geringem. Prezident hned pospíchal k telefonu, ale za minutu bylo spojení opět přerušeno. Vrátil se k polnímu maršálovi a Schmidt se znovu snažil dovolat do Prahy. Za chvilku slyšel přes otevřené dveře Geringův hlas, jak schání osobního Hitlerova lékaře, profesora Morela, a volá Hacha Omdlel! Přivolný lékař dal prezidentovi posilovací injekci z hroznového cukru. Poté pokračovali oba muži v tichém rozhovoru. Nikde však Schmidt nepíše, kdy Gering vlastně Háchovi letadly nad Prahou hrozil. Za to Albert Speer zaznamenal ve svých memoárech toto Hitlerovo zřejmě poněkud nadsazené líčení průběhu vyjednávání. Konečně jsem starce zpracoval tak, že byl z nervy úplně u konce a chtěl podepsat. V tom dostal srdeční záchvat. Ve vedlejší místnosti mu dal doktor Morel injekci, ale ta byla pro ten případ moc silná. Hácha se příliš spamatoval, znovu ožil a opět odmítal podepsat, až potom jsem ho konečně dostal. Jak dále Schmidt uvádí, podařilo se mu po chvíli znovu získat spojení s Prahou a Hácha i Chvalkovský mohli mluvit s generálem Syrovým a premiérem Beranem. Telefonátů do Prahy pak bylo do ještě několik a jejich obsah byl archivně zachycen meziměstskou telefonní ústřednou v Praze. V jednou z nich řekl Hácha Syrovému, že obsazení bude dočasné. Podle Háchova záznamu z 20. března 1939 dal prezident ministrovi národní obrany sirovému příkaz, aby nařídil posádkám neklás německému vojsku odpor. Od Berana se Hácha v jiném z rozhovorů dověděl, že vláda, která se zatím schromáždila, béře jeho postup na vědomí a že s ním souhlasí. Mezitím přinesl von Ribbentrop text hotového několika řádkového prohlášení. Obsahovalo mimo jiné sdělení, že prezident Hácha vložil osud českého národa do rukou vůdce německé říše. Bylo určeno především do zahraničí a napomáhalo k dezorientaci české a světové veřejnosti. Dokument byl podepsán pět minut před čtvrtou hodinou raní Hitlerem, Ribbentropem, Hachou a Chvalkovským. Nedlouho poté volal Hácha do Prahy a oznámil ministrům, jednání vlády probíhalo od čtvrt na čtyři, že předložené prohlášení podepsal. Současně požádal vládu, která před jeho cestou podala demisi, aby dále úřadovala. V Berlíně podepsali Hácha s Chvalkovským ještě druhý dokument. Obsahoval sedm kapitulačních podmínek požadovaných německou vládou a odpovídali návrhu, který již 11. března 1939 vypracoval náčelník vrchního velení německé brané moci, generál Wilhelm Keitel. Hodinu předpolednem 15. března nastoupil Hácha z páteční cestu do Prahy. Na Vilzonovo nádraží přijel až v půl osmé večer, když jeho vlak měl na trati spoždění téměř tři hodiny. Hitler, který se odpoledne nečekaně rozhodl odejít z České lípy do Prahy, prezidenta stále ještě Česko-Slovenské republiky předstihl a dorazil na pražský hrady kolem sedmé. Chtěl nejen oslavit triumf své agresivní politiky, ale také rozhodnout, jaká bude okupovanému území dána státoprávní podoba. Po celonočních diskuzích nacistických právních a správních expertů z Hitlerova doprovodu vznikl druhý den dopoledne definitivní text výnosu o zřízení protektorátu Čechy a Morava, přičemž úvodní preambuli koncipoval osobně Adolf Hitler. Ribbentrop pak přidal originál výnosu Háchovi a sám v rozhlasu vyhlásil nový řád ve střední Evropě. Jak se později ukázalo, představoval jedno z nejtragičtějších údobí našich dějin.